Čau, já jsem Tom a zdravím vás dneska netradičně u recenze vakuovačky z Lidlu. Je to Silvercrest a je to model SV125A1, který má možnost vlastně připojení takové speciální hadičky na odsávání z znovu zavíratelných sáčků nebo z takových dós, a nebo samozřejmě svařování vakuových folií. Něco si vyzkoušíme, něco si zavakuujeme, mrkneme na to vůbec, jak to funguje. Tak, mrkneme se, co je vůbec uvnitř, tak to rozděláme. Tak, tady je 1,30ková folie. Tahle vakuovačka má možnost odsávat i z uzavíratelných sáčků opakovaně, anebo z dos, které mají vlastně nějaký ventily. Jsou tady různé redukce. Pak se na to mrkneme. Návod. A tady je samotná vakuovačka. Tak. Tady je k tomu nějaký náhradní těsnění, což je super, to vítám, když se to pak tak. No, vakuovačka, to ještě je toto. Tak, pak oddělám. No, působí to takovým, řekněme, laciným dojmem. Spíš jde o to, jak to bude fungovat. No, uvidíme. Jo, má to možnost právě vakuovat, teda tohle je vakuování jenom pro připojení vlastně těch hadiček, tady je samotné svařování a tady je svařování s vakuováním. Tak, jsou tady vlastně na těch dvou místech se to zmáčkne, tím se to uzavře a pak se to, myslím, těma dvěma tlačítkama uvolní. Tak si to jdeme zkoušet. Zmotáme kabel. Tak. Ještě co je dobrý, tak by tady mělo jít někde oddělávat nějaká část, jo, tady tahle. A akorát teda nevím, jak se to vyndává, jo. Nějaká mistička, a to je z toho důvodu, že když se bude vakuovat něco s nějakou tekutinou a náhodou by to vyteklo, tak aby se to dalo vymejt, aby to nezůstalo v té vakuovačce. No, tak si to zapojíme a uvidíme, jak to bude fungovat. Tak. Vakuovačku jsem zapojil. Žádný další tlačítko nebo vypínač tam není. A co zkusíme jako první? Nejdřív bychom si mohli vyzkoušet zatavit aspoň jednu stranu té folie. Tak, odděláme tady ty papírky. Tak. Vložíme až do kraje. A zkusíme zatavit. Ten dojem, nebo opravdu to zpracování je takový, no je to vakuovačka za 700, ale snad to svoje splní, no. Nemusí to vypadat hezky, ale když to bude funkční. Tak, zatavíme. Ty tlačítka by měly jít vždycky, když to chcete přerušit, tak to zmáčknete, ono se to vypne. Tak, ledka zhasla. A
Zkusíme svár. Jo, pěkný. Nevím, jestli to uvidíte, ale prostě svařený hezký. No, já jsem zvědavý na to. Tak si rovnou do toho dáme nějaký maso. Tak to jsem teda nesmírně zvědavý. Nemělo by to být, možná jsem to uřízl malý. No. Tak, jsem zvědavý, co to teďka udělá. Taky jste zvědaví. Tak. A to by mělo být toto. Tak jdem na to. No, koukám, že to už to maso trošku pustilo šťávu. Vycuclo to. No. Jo, tady nám to pustilo tu šťávu bokem. Ale já vám musím říct, že super. Co ten, jo, mám všude tu šťávu z toho. Tak, to vytřeme. Co ten spoj? No. Vypadá to, že dobrý, hele. To maso to je jak z kšeftu. Někde to dál už neteče. První pokus dobrý. Tak, ta vakuovačka má psaných 125 W, což sice není žádný zázrak, ale na běžný použití si myslím, že na domácí použití, ať už s tím budete vakuovat cokoliv, tak si myslím, že to bez problémů stačí. A za ty prachy to svou práci asi odvede. Záleží, jak dlouho vydrží. Tak. A tentokrát pokus číslo 2. Jo, to těsnění je tady dole a tady nahoře. Myslím, že vyměněný bude tady to dole. Vlastně jak to tam odsává. Zkusíme, uvidíme. Tak jdeme na to. Pokus číslo 2. Vytlačuje to fakt pěkně tu šťávu, která tam vypadala, že tam už nic z toho nekape. Možná z toho česneku taky. Tak. No, koukejte. Číslo 2. Zavařený pěkně. Opravdu ta linka je, jo, trošku tady vyteklo, tak to vycuclo, ale ta linka je super. No, tak jak ještě pár zkusím a pak vyzkoušíme ty pytlíky, ty zavírací. Tak. Teďka zkusíme zavakuovat žebra a uvidíme, jestli je to, jak to vydrží ten pytlík. Co jsem si docela říkal, tak mě překvapilo, jak tichý to je
to odsávání, to vakuování. Čekal jsem, že to bude mnohem horší. A napadlo mě, co by se s tím dalo ještě dalšího, kromě jídla, vakuovat. A napadly mě pro dýmkaře tabáky. Když někdo dává do archivu a má už například načatou plechovku, tak může bez problému to tam zatavit taky. Můžeme si to pak vyzkoušet na nějaké. Co pak je špatně? Asi jsem udělal něco špatně. A co pak jsem udělal špatně? To nevím. Tak, to posune, možná jsem to dal moc dovnitř. Tak, možná moje chyba. Tak, znova. To je jiná. No ty bláho. Tak jsem to měl moc posunutý. Tak, až se to zataví, tak vám to ukážu. Měl jsem ten pytlík, tady rožečkem vylezl ven a vlastně to nasávalo falešný vzduch. A teď? Podívejte. Super, super všechno. No to je bomba. Nasolený, nečesnekovaný, ňamka. To bude dobrota. Tak. A tady je právě vidět, proč to tady je. To je přesně ten důvod, že tam takhle zůstala trošička té šťávy. Nevadí, vyčistím, jen dál. Musím říct, jsem příjemně překvapený, že za těch 700 zatím funguje. Vidíme teda jak dlouho, protože asi nebude zahálet. Tak, sváření jsme zkusili, sváření a vakuování jsme zkusili. Teď vyzkoušíme samotné vakuování. Tak, tady je ta připojka. Mám tady nějaký vodní pytlíky. Silver Crest. Tak. A jsou v podstatě tady v balení malý, myslím, že 20x20 a 25x25. Tak. A to vyzkoušíme. S něčím vás to podám a jdem na to. Tak. Podal jsem si, nenašel jsem nic lepšího než pár kousků knedlíků. Tak, vybalíme si ty adaptéry. Jediný, co si pamatuju, nebo co jsem se podíval do návodu, když vlastně když to jede a odsáváte a svařujete, tak nesmí tam být zastrčený žádný z těch adaptérů. A tak, teď nevím, tady mám ty pytlíky, který na to bude pasovat, zkusíme tady tenhle, uvidíme, co to udělá. Tak, tady nasadíme. Tak asi nenasadíme. Nebo to mají nějakou obráceně. Nebo takhle. Aha, tak nějaký vtipálek to otočil. Jo, dobrý, už jsme u toho. Tak, otevřeme, dám tam nějaký potraví. Tak, na to zavírání tady k tomu byl takový super čuper nástroj.
No, zavřený to je. Takový čudlík. A jsem zvědavej, pevně přitlačte a odsáváme tady to tlačítko. Tak ne, tak mám držet. A? Ho. Pořádně zmáčkni, pořádně zmáčkni. No stačí, více trápit nebudu. Víte, co z toho vzniklo? Proto jsem vzal schválně ty kredlíky. Jo, tak tohle už nikdo asi ani nic nebude. Ale dívejte, jo, to je úplně maximus. Jako. No, tak takhle se to udělá. Jo, těch knedlíků už nikdy nic nebude. Ale možná by to chtělo dřív zastavit, no, ale kdo by vakoval knedlíky, jo. No, tak tohle je super. To je fakt super. No, ještě mrkneme na tu krabičku. Doufám, že se mě nezdeformuje ta plechovka. Ty bláho. No super. Plechovka pěkně zatavená. No, ten pytlík by bylo lepší mít menší, ale i tak si myslím, že na to vakuování, uchovávání nějakých věcí, které můžu zvlhnout nebo by se mohly nějak zkazit, tak úplně super. Tak, to je myslím všechno, co jsem chtěl vyzkoušet. Takže za mě první test, prvních pár kousků masa. Uvidím, jak to bude držet ty spoje. A třeba na těch žebrech a na té plechovce, tam je to vidět úplně perfektně. I na těch knedlíkách to bylo dobrý. To byla dobrá sranda. Odsává to pěkně, hele, za mě za 700, super. Není to placená reklama, by bylo super, ale to už si radši vybral něco většího a dražšího. Jo, vypadá to, ten vzhled je takovej, je to zpracování opravdu laciný, odpovídá těm pár stovkám, ale když si to svou práci udělá a vydrží to aspoň ty 2 roky, tak si myslím, že super. Za mě jednoznačná výhoda v tom, že to má možnost odsávat i ty pytlíky nebo ty nádoby. Tam už jenom z toho důvodu, že třeba když se doudí, tak si člověk nechá v lednici kousek na ozobávání a aspoň se mu to nevysuší. Stejně tak, když něco budu dávat do mrazáku. Jo, zatím spokojenost, dobře uvalených pár stovek. A snad se vám ta recenze líbila. Když tak mě napište do komentáře. Samozřejmě hejty neberu. A uvidíme se u dalšího videa co nejdřív. Mějte se hezky a čau.